řekněme, expert na hlášení. Aha. Kde? A to je, aha, to nič. Jakoby, nič to neriešme. Jakoby ja nejsem žiadny... To som rád. Ja nejsem žiadny expert na to, jo. Na hlášení. Ale aby niekto nahlásil 10-20 krížovatka, tak to som ešte nevidel. Časít. Ako, na čo čakáš? Trinásť. Ty čo? Čo bolo, kurva? 14? Aha. Mhm. Vstupujte za to, za to. Púl strek. Ten bližší to miesto, bol strašný to open. Poďte, príč, teraz, teraz príč. Tango chrbát, tango chrbát. Chrbát má piči ako taký pán. Na to je to. Chrbát je piči. Tony Davis. Vy nepočujete tú hru? Ja nám vykúpať! Vítke před nami, tango. Se nás pán Davis vydrbal sám. Prosím? Že ste nás zase zničil sám, to je celkom smutné. Však hašašní ze strechy. Jo, to tam není. Au, do prdele, ještě si říkal, že jde na půra. Au, kurva. Jo, vám klecal tě do piči, musím se neměl tu zíčku bokem. Jo, jo, klecal tě, au, piče, sklipané, škublo to jak zmrdalo. Je to řešil, no? Svoj pověst blondýny no, trošku jako vymanit, že jo? Vy jste taky blondětej, že jo? Kdyby jste chtěl k policii, tak budete muset trochu obrat na tý růžový a trošku předat na zelený nebo modrý, víte? Já moc já mám ráda modrou barvu, abych vám ukázal, jak mám hezký modrý šaty. Že za to ty už si je viděl, takový hodně krát. No. No, tak jako... Já jsem mrdám, vole. Kámo, proč? Zvol, proč je směr vanila. Kámo, proč? Co to bude? No, dobrý. Aktuální 10-20. To je fakt kripl, kámo. Hey, y'all, come look at this! Že to auto je na čo? Na naftalín či na čo? Lebo ide potichu. Aha, ja som myslím, že naftalín. Dobre, ďakujem. Elektrika nie. Elektrika, dobre, dobre. Počúval, však tu nie sú zhore tie káblose, ako chodí to auto jebe? Čo? No. Až to. Čo tam jen nerežíš komaličky? No ale... Takže ja, pozrite, rodničky dá do ten hlasiško maličky a či Santa Claus, jo? Tak a skúsiť, a posledný krát. 3, 4. Rodničky, idú vám dal ten hlas, Ježiško maličky a či Mikuláš, dobre? No, bomba. Pecka? Je to iba za tú pokutku? Pecička, pecička. Bude to iba za tú pokutku? Á, tak asi určite. Ten kopec, čo potrebujete sa tricovať. Kuro, Spanish Avenue. Tak... Chceš vás pozitivit? Ten foro, ako vozidlo sa jedná. Očo som sa osekal, ty koko... Áno, na černé sportovní vozidlo sme do úplne letí sa s Prolerom, ak to ani my ime benefaktor dealer. Čo je reálne, mi ukáž, o čom sa reálne rozjebal, ty kokot.
Můžete si přestat jíbat. Kurve, taky se slyším něco. Toska zajíždí znovu do červený garáží u bývalého úřadu práce. Já to můžem. Sebe, on to antenu do stresu, to nechápu. Uhni špeku! Asi by se mal zašoferovat, ne, že ne? Uva drive. Taška, masivná 1050, masivná 1050, 1050 balané, 1020 balán Canon drive. No, tak, no ty kokot. Dobra. To máme za... Ne! Kurva. Vyslej si serva. Vypadal jsem přesnější rezervat. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Jebem na to, jebem na to. Jebem na to, mám to píči. Condition reset responding, klaze se 13 pod kodem 3. Jedem. Tam musíme. No, jak to jenom říct, já si myslím, že... Vyprší. No, to je jedno, já si myslím, že když, se teď, když nás teďka vidíte, tak... Si myslím, že my nepotřebujeme ochranu úplně. Ty pičo, tak to je hardcore. Stop it. Get some help. Hehehehe